Zdravím vás, YouTube diváky, kteří sledujete mé videa. Vítám vás u toho dnešního videa, kde by se vám chtěl ukázat opravdu rychlý recept na třešňovou výbornou bublaninu. Přátelé, máme tady sezónu našich výborných českých třešní. Tak co jiného bychom si měli upéct, než pravou českou třešňovou bublaninu. Naše české třešně jsou stejně nejlepší. A zvlášť tahle ta odrůda křupek. Jdeme na to. Nyní si omité třešně vypeckujeme. Tak a nyní máme vypeckováno. Třešně jsou krásně vypeckované. Třešně máme dokonale vypeckované a nyní se můžeme pustit do těsta. Na přípravu naší exkluzivní třešňové bábovky budeme potřebovat 30 deka hrubé mouky, 6 vajec, 30 deka pískového cukru, 1 vanilkový cukr, 1 kypřící prášek a 6 polívkových lžic horké vody. Dále na bublaninu budete potřebovat vypeckované třešně. Začneme tím, že si vezmeme větší mísu a oddělíme si bílky od žloutku. Oddělené žloutky dáme stranou a ušleháme si bílky do husté pěny. Nyní máme ušlehaný sníh z bílků a pokud otočíme nádobu s ušlehanými bílky, tak nám nesmí vypadnout. Nyní si dáme bílky stranou, vezmeme si žloutky, do kterých přesypeme 30 gramů pískového cukru. Poté jeden vanilkový cukr. A žloutky s cukrem důkladně utřeme. Do utřených žloutků s cukrem přidáme postupně 6 lžic
horké vody. Nyní můžeme přidat 30 gramů hrubé mouky. Tři čtvrtě sáčku kypřícího prášku a znovu promícháme. Do umíchaného těsta si nastrouhejte trošku citronové kůry z jednoho omytého citronu. Nyní si do těsta přidáme ušlehaný sníh. Nyní těsto zlehka promícháme. Vezmeme si pečící papír, který takhle zmucháme na takovouhle kouli a znovu si ho rozbalíme. Nyní zmačkaný papír můžeme vložit na náš plech, který jsme si připravili. A papír nám tam lépe zapadne a nebude se kroutit. Těsto můžeme přelít na náš plech. Nyní na těsto můžeme pokládat naše vypeckované třešně. A rozhodně s nima nebudeme šetřit. Tak připravenou bublaninu šoupneme do předehřáté trouby na 200 stupňů a pečeme zhruba 30 minut na 180 stupňů. Tak, přátelé, naše exkluzivní třešňová bublanina je hotová a myslím, že vypadá naprosto fantasticky. Nyní necháme vychladnout. Buďte velmi opatrný, protože plech je hodně horký. Po vychladnutí... Já si dělám srandu! Bublaninu si můžeme pocukrovat.
přátelé, máme hotovo. Naše exkluzivní bublanina s domácími třešněmi je hotová. A myslím, že vypadá naprosto dokonale. Úplně se mi zbíhají sliny. A nyní ji spolu ochutnáme. Naprosto dokonale voní po třešních a tím heboučkým těstem. Krásně měkoučká. Je plná třešní. Vynikající chuť. Můžu vám říct, že jsem nic dlouho tak dobrýho nejedl v desertu. Naposled mi takhle chutnalo naše čokoládový fondy. Vynikající. Naprosto dokonalé. Těsto je krásně kypré. Není suché, protože tam je hodně těch třešní. Je krásně vlhké. Je opravdu výborná. Doporučuji těma třešněma nešetřit. Vynikající. Cítím tam kůru z toho citronu. Je to opravdu skvělá kombinace. Naprosto úžasný. Přátelé, já vám doporučuji tento můj recept na výbornou bublaninu z českých třešní, abyste si vyzkoušeli a určitě mi napište, jak vám chutnalo. Já vám děkuji za vaše lajky a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole, odebírat, tak se přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám takhle výborný recept, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Já vám děkuji za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa, přeju vám dobrou chuť a mějte se fajn. Třešně jsou výborné.